Krásné ráno z Břeclavi. Thank you.
einer von vielen. Als ob jede Stunde nur eine Sekunde wär. Es gibt nur einen Grund, der ist spektakulär. Du bist spektakulär. Co jede. To je ono? Tak jsme to krásně stihli. Wiener Neustadt. Zase roušky. No a na tady to, co jsi to říkal, že jsou tam ty Napoleonové nebo ty. Jo. My jsme tam měli po tím viadukte.
potom po prezidentské. يعني الأمم المتحدة أثبتت فشلها. الأمم المتحدة. الوقت المخدوم بين روسيا. بين روسيا المخدوم. بارك الخطاب بين الأشياء. راح يستغلوا. جهاز بوتين جميع روح تصور حتى نووية. يقولوا أنا تنحضر أي دولة. وعند أذن جهاز تفيس بين روسيا وليك. أنضرب العواصم المروحية. هو توصل. أي احتياجات. سلام بارك. Je letní ráno, slunce, trávy, kapičky, rosy a pak už jenom já. Zvlasím si sandály a bobosa. Škoda, že tu nejsi se mnou. Té krásy, kterou vnímám očima, kterou cítím a které se dotýkám, té je pro jednoho příliš mnoho. Sedla jsem si do trávy a píšu ti listy. A strašně moc bych si přála, abychom se už zítra dívali spolu a říkali si přesně to, co ti teď v duchu zpívá. Léto je léto, když den patří snílku, když můžem jen chvílku vemít. Dokonce se říká, že sedmi krásky vykvetou sedmkrát, i když je sedmkrát utrhneš. Ale přesto by mi po ní bylo smutno. A taky mě napadlo, že má na téhle louce jinou sedmi krásku a že se mají možná stejně rádi jako my. A třeba i ty ostatní by byly smutné a to přece nechceme.
viď? Vždyť sem přijdeme zítra, pozítří a možná ještě mnohokrát, abychom se na tu letní krásu dívali spolu a šeptali si to, co ti teď v duchu zpívá. Jen pozor dej a vzpomínej, co tenkrát vytrhá.
chvíličke, když zkouším. Nejmat jak mou hlavu místní barman poklete, lachto vízi vítr hrál, naše loď, když k cíli hnal, do těch míst já pospíchám, na Island odlítat. Neptej se, víš, kde jsem, pluj přímo za nosem, jen pozor dej a vzpomínej, co tenkrát vítr hrál. Zieht am Himmel seine Bahn und der Wind trägt den Ruf zu mir, ein wilder Klang. Der Kondor zieht und mit ihm zieht mein Traum. Wird er je in Erfüllung gehen? Ich glaub, getraut.